Takže čau lidi, já vás vítám u prvního let's playe na tomhle channelu. A je to i první let's play z nové série z GTA San Andreas. Tak jdeme na to, start game, now game. A jestli to tak GTAčko mám stahovaný, takže budu přeskakovat scény. No. Já to znám. A vždycky vždycky to katnu, když bude konec mise. Tak to vždycky a vždycky to znám katnu. Takže to bude tak na 100 dílů cca. At least it was before I fucked everything up. Díl bude ještě jako odhalování všech míst a všeho. Takže takhle. Big Smoke, Sweet and Candle. Čorkneme si kolo a jdeme. Oh shit. Stará baba. Minule jsem to ještě jednou zkoušel natáčet, ale zjistil jsem, že mám vyplý celou dobu mikrofon. Takže to teď natáčím už po druhý a už mě to docela nebaví. Got it. Ale ta šelemu ty peníze to nevadí. Ale to policisti ani po nich nejdou, tak jde to smát. Sweet. Tak jdeme. Tady našel kamaráda a my jedeme za Riderem. Za druhým nevím, jestli jo, to je ten tlustoprt, ne, to není ten tlustoprt. Tady mám vždycky vlastní zkratky. Jedeme, Ridera, jedeme. Tady, hop. Jestli to tak budu natáčet ještě let's playe ze hry World of Tanks. Jestli mi to pojede pořádně a nebude to pořádně furt dropovat, jak mě vždycky. Doufám, že neslyšíte mou klávesnici, protože tady používám jenom klávesnici teď, takže jedem. Takže to takhle, to je všechno k tomu, co jsem vám chtěl říct. A tak to bude, mý let's play budou vycházet tak obden. No, nějak tak. Nice, jsem tady. I got with them motherfuckers though, sold them niggas who's gangster. Rider, nigga. Já jsem zrovna musel dostat bílý kolo. Takový hezký homek. Jestli to tak, pokud neznáte GTAčko, tak je to GTAčko, je to střílečka, tak. Tady už jsem tam, vidíte, tak. No. Tady máme. Tady máme foťák.
A můžeme tady vyfotit hezky tu kočičku. Vidíte? Tak. No, tak. Tak. A tohle bude konec dnešního našeho let's playe. Tak čusec. Sakra.